Ahoj, takřka přesně za měsíc, tedy 28.2.2026, budeme pořádat v centru Břeclaví na ulici Čechova 12 dopoledne od 9 do 11 hodin unikátní praktický dvouhodinový seminář obrany pepřovým sprejem. Důraz bude kladen na to, aby účastníci měli již od první minuty pepřový sprej v ruce a za 2 hodiny získali maximum zkušeností. Nemusíte se ale bát, budeme trénovat se spreji, které jsou k tomu speciálně určené a jsou plněné pouze vodou. Kurs je vhodný pro holky i kluky, dámy i pány od zhruba 13 až 14 let. Tak přijďte, kurz pořádáme pouze jednou ročně, byla by škoda ho prošvihnout. Ahoj! Ahoj!